Får du ut dem igen då? Honzo, dej, běž do nastavení a dej lobby. Nastavení? Lobby dej. Ne, tak jsi to něco dělal do blbosti. Udáš to? Jo. Jak se jmenuje? No, jmenuje Jan Věčka. Já vás pozdu všechny. Se seká, počkej. Jak je pozdu? A ty pozdí Jandu. Tak. Já mám nechto. Další. No, tak si mikrofon. Jednou poslal jsem ti žádat za 15. Jo. A kde padám na ruky? Hrám víkendy? Ne. Co? Hrám. Koukám. Tak dej radí ruky. Už dal? Já jsem se ho mám dovat. A tak já tam budu zrovna, jak vy budete střílet. Jo, to tam to, no. Dám obík. Padáme za rukým. Jo. No, jako je, aha. Oj, to je. Co? Já ještě nemůžu! Teď ještě jednou! Nebo já už slyšel. Tam chce padat. Jsem padal tam šupej tamte. Dita! On padá do Dity. Gatka! To je Dita. Dita. Gatka! Vody, nemám brýle. Ne, ještě dolů. Gatka. Eh? Dita. Dita padá.
Teď kom. Tak on nás ovládá, ne? Hm? On nás ovládá rychlost. Doletíme tam. Jo. Ahojte lidi, vítám vás v nového videa. Ten je můj! Tak, bude. A tak, mám lepší. Máš malé jedničkové? Oči, já máš jako jedničkové, vole. Nemáte aspoň dvojkovou vestu? No já jsem nájdu, když mě zahodně moci. Ten je můj jen do. Mám tu kroky, nevadí. Mám tu kroky, oči. Pomožte mi, střela. Vidím. Jo, nemůžu, nemám nic. Sorry, já nemám nic na healování. Kdybych měl něco na healování, Luky. Bych tě vzal. Já neměl nic. Ty helpno, Lindo? Ne. Já jsem zabil pistolkou. Sorry, Luky, já se aspoň... Zabil jsem ho pistolkou na maně. Aha, že? On měl tolik věcí dobrý. To se chvíli. Kde jsi, Penny? Tolik je. Kde je tupek? Já jsem zabil pistolkou. Můžu si něco vzít? Jo. Tam něco nechal. Hej, jdeme do těch baraků, tady se ještě mega hodně nejví brány. Tak jo. Tady. Můžu si prdel, že mám dvě druhá. Mám tady golové? No a co? Ale nemáme benzín. To auto je rozbité. A teď mi to odmělovaný, co to je? Mám benzín. Chceš dvojkovou vestu? Ne. Mohl bys si vzdal, nemáš vestu. Pojď tady, kde jsi na... Jo, znači. I need consumables. Ty bile! Co jak? Nestřílej! My se tady zkouším. Já taky zkouším, dívej. Taková randovka. Hej, ty pek! Motorka! Pojď za mnou. Jo, počkej, je tady. Mějby taková random pistolka. Já pro tebe jedu. Zůstaň na místě mrtvý! Dávej se, dělej! Zdej se! Tady si nejaflý, ty jsi tam do mě, pokud máš na kůry. Pojď, nebuď po straně, bohle. Počkej, tady mám ještě. Jdu na bohle. Teď na pozadí pojedu. Ne, já si mi něco vybrat a půjdu. Budu kousek, takže chvíli.
mám typka. Tu byl typek, kamo. Tak? Jo. Jo, říkám, že tu je typek. Je tu, já tu mám kroky. Drobného mám. Mám ho. Jak taky fuku to mám? Niu. Oh my god. Nějakou rychlou pálku. Asi bys si chtěl tuhle. Mhm. Chceš jít? Jo. Chci pojď vidět, já jsem tu na motorku, kterou na ní byla. Ale pán? Já vidím. No, to je věc do mě, jo? Kde ta rychlou pálka? To, ty krabici. Jo, už ji mám. Dobře. Debila, pojď. Pojď, tady se pozbírám, co potřebuju. Sedí. Sedneš? Čekaj, já ještě na jasný, jak se A neber mi tu motorku, já ti zlavím granáty. Mám 3 granáty, jo? Jedu, čau. Na tebe sedu. Jedu pro jedničku, ty jsi ona je lepší. Dělám si prdel. Jedu pro tebe stáci, já se točím. Pojď za mnou. Pojď prosím. Pojď prosím. Brzdím, brzdím. Drop, pojď dělej. Sedí. Jde. Tam vidíš, jo? Jo. Dělej, sedí. Tam bude hodně typku, musíme mít aspoň nějaké hejlování, máš? Jasně, že mám, dívej, to všechno mám. Dívej. Jo, ty máš mrtky velký. O ne, nemám. Jo, to je blízko, to dáme. Ještě pozbíráme tady ten dům, ne? Mm-mm. Jo. Vybírej ten dům. Vyber dům. Pokud tam bude MK, ve mně dej mi. MK je moje, jo? Vždycky dám si pravidlo. Je to médu. A jaká? 416. Tak to nic. What? Vůbec tam není? Máme tady taková M16. Ve mně. Jo, vzal jsem mi. To je ta dvojbranka, že? Jaká dvojbranka? Dobře, než neřeším. Já vyberu tam ty dva, tady ty a ty vyberu všechny tady. Open. Brana, dobrý. Mám se vzít nic šklárky. Chci šklárku? Dívej. Jo, chci. Ale jednu ranovou. Já se umím nastavit. Já se jenom uzinu. Tady tohle. Tady to je i karta. Tak máš i tady jednu. Jo, jo. Oh! Je to na. Jestli koukáš snipu, tak to prostě nikdo je dropu na sátě. VSS-ko. A tak se za tím píšu dropu, ne? Mhm. Kde je ta motorka, jsi tu nenajel? Jo, ne, nejko. Kde jsi? Já jdu pro tebe a jeden prý. Pojď mi na prý zase. Vidím tě. Pojď mi na super. Co? Tuhle dá, dělej. Na sedne? Jo. A, mě dojel. To je bez sexu stromku mám padnout. Pokud tam bude ten stromek, beru si ho. Vlastně jo, to může jenom jeden z týmu. Kámo, my to jen tak stínem, víš o to? Budou tam týpci, to se nedí. Příště uděláme salto. To je salto. Hm? Kde? Kde to je? To jsem... Hej! To je na mě! Tak stůj na míčstě. A tam je. Dělej! Pojď za mnou! Dělej, vole, už tam spustil ten drop. Si myslím. Že jo? No. Jedu tam. Kde je ten drop? Tam. Počkej. Ztratili jsme ji. Tam by měl být. Tam na boku někde.
Uděláme salto? Ne. Sorry, ubral jsem trošku, kde je motorka? Kde je, vole? Dole, prostě. Kde je? Aspoň jde ten drop, jenom. Jo, už je vidím. Ty vole, ten drop. Ne. Come on. Vidím ho! Máš ho? On jo. Je někde nahoře? Už je, on už spadlo, dívej. Tak dělej. Typek. Střela. Ty si ho vem, ty ho sajtu. Máš ho? Ježíš, jsi srabotka, tě má. To má, vem si tu druhou. To kdyby si vzal tu druhou. Vem si tu druhou. Tak ho nezabij. To ty to nejde. Můžu si ho vybrat, jsi zabil, ty máš kolik kilo. Dvej. Já se ho vyberu. Teď si hnusný. On měl druhou helmu, to byl ten pesek. Máš dobrý skin, tady se ho vem. Pokotel. Podělej! Musíme... Motorka je tady. A musíme ještě jít. Ale jedu pro motorku, já tam dojedu. Dáme si závod, kdo tam bude dříve. Typek! Já mám mamu a to není. Není můj dům. To je pravda. Jo! To ještě vidím. Ko? Ten dop. Jo, já vidím už taky, ale nevadí. Takže klidně běž hrozně. Jsem ti dal trošku na sklad, ale nevadí. On mě ti nabere. Jo, tak nabere, ne? Tam už je vždycky nabere, nebo. Ty jsi zapomněl? Dívám se, kde je. Pouky se snipou. Jo. Vidím týpka, beru si ho. Hej, nej mi ho. Jo, já nevím, kde je. Tam. Máš nějaký sklou, please? Jo, já mám ten. Hedro. Nej mi ho, říkám. Já si vezmu zadního. Kde jsou ty mrchy? Jo, už je vidím. Teď je zveru, já si růzí tamto. Ty jsi ho zabil? Aha, on jde zadu z vrchu! Tam je nahoře, vidíš ho? To nešlo! Ty vole! Debilové! Serem na to. Nevidí. Ne, on tě zabije. Hej. To je dvojka, to je, hej, on tě může zvednout. Kam on tě nevemou, on tě nezvednou. Ne, dvojka jsem já. Jednička tě může zvednout. No, tak jde, dívej, kde je. Já jsem věděl, nemáme jet do Prodendro. Neměli jsme jet. Ale já se žijím, kámo, to je dobře. Výlet. Ne, zavez. Oni se pozabijí. Teď tím pádem budeme lepší. Tam jsme 15 pozatím. Dobře, ty jsem takhle ztratil. Já jsem i 15. Musím na kolaby. Půl 33, kam? Jo! Někoho jich zabil! Kamo, oni zabil ještě jednoho. Kou hlava. Jak oni nevěděli, že jsem to šlo? 12, 13 jsme byli. Já jsem byl. Jej! Já mám hlavy! Gol 2. Ok. Gol 2 jsem. Já jsem gol 3, nevadí. Ale ne, já jsem lepší. Jo, já jsem gol teďkom 3 a já teďkom mám gol 2.
na matce. Tylko on nie był i nie usiadał. Wama, a on... No ja już nie chciał. Aha, co? Co? Wygrają! Dzień dobry!